klik nám to udělalo. Tohle už jsme taky udělali. Čau párci, já vás vítám u novýho videa. V dnešním videu se budeme věnovat tlakový myčce, kterou tady mám zapůjčenou od Carecrew. Je to vlastně smart vapka K7 označení, teďko taková novinka. Přišlo mi to zajímavý v tom smyslu, že se to ovládá přes telefon. Že si stáhnete aplikaci a tam si upravujete tlak, jo, a takhle. Takže jsem říkal, proč si to nevyzkoušet, protože samozřejmě budoucnost, smart telefony, jo, tohle to všechno takto k sobě jako jde a směřuje to tam, že za chvíli všechno bude ovládaný přes telefon, takže mi to přišlo zajímavý si to vyzkoušet, jak to funguje. Já tady mám hadici teda, tu nebudeme potřebovat teďko v tuhle chvíli. A já jsem to ještě ani nerozbalil, takže to bude čerstvá rozbalovačka, tak jak mi to dali v Carecrew, tak to rozbalím, ukážeme si nějaký to nastavení, co tady je za příslušenství a takhle. Koukám, že tady je i vlastně na čištění podlah, jo, to bychom si potom mohli taky vyzkoušet, protože táta mi zrovna říkal, že tu babku, co já mám, to HDčko, tak jestli to umí čistit podlahu. Tohle by mělo mít navíc i otočnou jakoby hlavici s těma tryskama, že vlastně v té jedné hlavici jsou tři trysky, takže by to mělo mít i tu rotační, vlastně tu čistící schopnost, plus tady je ještě takovej ten, taková ta, já nevím, jak bych to popsal, ta houba nebo, jo, prostě ta čistící, ta hlavice taková obrovská s těma kartáčema. Takže to rostlo tady. Uděláme tady Honzovi trošku bordel. Tohle všechno, co je tady v tom balení. Není to v tom antracitu, jo, jako jsem říkal předtím. Je to z té vlastně řady Home and Garden, proto je to černý a žlutý. Tady máme tu pistoli, která se takhle nacvakne. Je to pak takhle dlouhý. Což třeba osobně mě by u auta vadilo, protože čím kratší to je, tím lepší pro mě. Jo. Jsou vlastně tři hlavice. Máme buď jakoby malej tlak, potom velký a ten rotační. Potom se dá nacvaknout vlastně na to tadyhle, ten. No já to jednou ruku neudělám, to se omlouvám. Tady máme čistič na ty, jo, na tu podlahu. Je tady i nějaká chemie, to je vlastně na kamení a na nějaký prostě podlahy. Takže to je v balení taky. Co se mi líbí, takže to má ten navíjecí kubek, ta babka. Teďko jsem si všimnul jedné věci. Jo, proč je tady ten divný uzávěr, jo, jsem si říkal. A ono, to tady má tvarování, když půjdeš sem, zabereš to tady zblízka, tak ho tam vlastně mrskneme. A je to přímo na to. Já to tam teda dělat nebudu, ať to nečerpáme, protože nebudeme teďko tady dělat podlahu. Takže sem si můžete dát vlastně i nějakou třeba pěnu. A myslím si, že můžete ji čistit, tak tohle je teda překvapení, to jsem nevěděl, že to takhle je. Co k tomu potřebujeme? Potřebujeme k tomu tadyhle ten vlastně kód, QR kód, který je v tom balení. Potřebujeme k tomu samozřejmě aplikaci a smartphone. Takže tady nás to navede, je to v češtině ta aplikace. Takže tady dáme skenovat QR kód. Načtem to. Jo, už nám to vyjelo tady. K7 Premium Smart Control Home. Jo, tady nám to ukáže, co všechno vlastně v tom balení je. Tady máme síťku. Tohle jsme už udělali. Tohle jsme vytáhli. Klik nám to udělalo. Se ještě ukážem. Tohle už jsme taky udělali. Tak. A 3 sekundy. Tohle se to mě zajímalo. No, jak to aktivujeme. Chcete-li vysokotlakovou pistoli připojit k vysokotlakovému čističi a Bluetooth, podržte tlačítka plus a minus po dobu asi 3 sekund. Mi tady vyskočilo, jestli to chci spárovat, takže jasně, že chci spárovat. Máme návod, což si myslím, že je teda asi dobrý vědět, protože tohle nám tady vlastně signalizuje i ta hlavice. Jo. My použijeme dvojku,
momentálně, a to je pro osobní automobily. Takhle vypadá to uživatelské prostředí v té aplikaci. Jo, je to celý v češtině, což je teda za mě super. Máme tady fasádu, motocykl, čištění skla, schodiště, podlahové plochy ze dřeva, jízdní kolo, auto, čištění potrubí, podlahové plochy z kamene, kamenná zeď. Takže my si vybereme auto. Jo, tady nám to ukáže, že si máme tady nastavit stupeň 2, což je tady. Nastavení trysek, to máme tady lens. Jo, a pokyny krok 8. Přeneste tlak na pistoli, takže tohle to potom zmáčkneme a ono si to samo upraví ten tlak vlastně přes ten smartphone. Takže to se musíme přesunout teda do mycího boxu, protože budeme používat samozřejmě nějakou chemii, tak aby na nás nevylítl zelený, tak máme tady domluvený box u Honzy a umejeme si auto mycím boxu, ukážeme si, jak se s tím vlastně dělá. Takže auto máme umytý, usušený a teďko s tím vyjedeme a uchodíme si tady po sobě bordel. K čemuž využijem ten čistič na ty podlahy, takže tady rovnou můžeme zkusit vyčistit podlahu. Víceméně tohle je fakt jako rychlovka, jak umýt auto, ale tím, že prostě dáváme to na YouTube, tak jsem prostě si zařídil takhle box. Děkuju moc Honzovi z Neverstocku, že mě to tady nechal natočit. Takže teďko s tím vyjedeme a zkusíme vyčistit tady podlahu. Měli jsme tady na zkoušku tu rotační tristu, která to jako čistí v pohodě, ale tím, že tady máme ještě tohle, já jsem si nikdy nedělal, tak je to láká vyzkoušet tadyhle tu želvu takovou, takže si to přeměníme. Tak, všetko si to tady naháhli, kde to je? Jdem to zkusit, poprvý. První poznatek, točíš? Jo. První poznatek, když se kouknete na ty spáry, tak ty jsou nádherně čistý. To ani tou rotační tryskou jsme to tolik nevzali, tak tady vezmeme tu podlahu celou. Já jsem si říkal, že bych asi měl k tomu natočit ještě teda nějaký jako pocity finální. Já jsem rád, že jsem si to mohl vyzkoušet. Já tady těm smart věcem úplně, než bych jim nevěřil, ale vždycky s tím je nějaký problém, jakože se to třeba nespáruje s tím telefonem nebo takhle. Jo, prostě jak je to bezdrátový, tak kolikrát může být problém. Už jsem to stalo několikrát, ale tady žádný problém nebyl. Ku podivu to bylo i jako hodně rychlý to spárování. Si tady vyberete teda ty vlastně to, co chcete mít. Máte to tam jako česky, takže když si vyberete, já nevím, tam bylo třeba to auto, tak vám to upraví samostatně jako tlak, ten tam odešlete do té vapky
a ono si to upraví tlak a můžete jet, jo, abyste si nezničili to auto. To samé na tu podlahu, tam byly vlastně na dlaždice betonový a potom tam je třeba rozdílný vlastně program na mytí té podlahy těch prken, třeba dřevěných, co jsme dělali vlastně u našich. Tam to bylo hezky vidět. A to tam máte v tom prostřihu. Za mě to jako palec nahoru. Fakt jsem o toho nečekal jako moc. Spíš se bál toho, aby tam nebyl problém s tou komunikací s tím telefonem, což nebyl. A je to vhodný, si myslím, pro někoho, kdo je nějaký hobík a právě má třeba zahradu a chce si nakombinovat prostě tyhle ty věci. Baví jeho technologie a prostě si to užije, tak si to nacvaká a bude šťastný. Takže za mě jako fajn věc, já jsem rád, že jsem si to mohl vyzkoušet. A ještě velký plus teda za mě, já mám dojem, že to má ten kabel, tady ta K7 Smart Control, myslím, že 15 metrů, to, co mám tady na tom bubnu, tak to je skoro to stejný, jo, ta dílka. To si myslím, že je taky velice fajn, protože když děláte tu podlahu, tak jako potřebujete delší ten vlastně tu hadici, že jo, k tomu. Takže to za mě bylo velký plus, to jsem ještě chtěl zmínit. Já vám nechám ještě dole pod videem přímo odkaz tady na to, kdo by si to chtěl jako prozkoumat, jako nějak a tohle, tak vám tam nechám odkaz, abyste se na to mohli kouknout. No a já se na vás těším u dalšího videa, u hlavního videa, což je v pondělí. Takže se mějte hezky, ahoj. We full of life, you keep the change, they hate and say we went and change, I say the same, you must be blinded by the lights, you must be blinded by the lights.